Jeden z mých největších životních snů bylo podívat se do Ameriky, vidět třeba LA, Las Vegas nebo New York. Jak už to ale u snů bývá, vždycky vám v tom bude něco bránit, ať už to je nedostatek peněz, času nebo třeba kuráže. A i když to zní jako klišé, tak sny by se měly plnit. A já jsem si dneska právě jeden ten svůj sen splnil, protože jsem právě v městě Andělů, v LA, na začátku úžasné cesty po Americe a vás samozřejmě vezmu sebou. No a jak jsem se dostal až sem? Takhle. Čus. Čau, jak se těšíš? Neskutečně. Kámo, to bude mega. To je Zdík. Čau. Čau. Jak se těšíš, Kovi? Já se těším hrozně moc. Super. Ahoj. Těšíš se, Martine? Netěšíš, jo? To je mega. Jsme tu, ty drogy máme. Máme. Takže se bude bavit. Dobrý. Tohle tam nebude zábava. Jsme v Londýně. Vzal jsem to hodně rychle, protože nás tady toho čeká opravdu ještě mega hodně a jak už jsem říkal, tak vás sem vezmu pomocí těch vlogů a pokusím se vám to zdokumentovat tak, abyste se opravdu cítili, že tady jste se mnou. No a za to, že jsem tady v tomhletom úžasném městě, bych chtěl hrozně moc poděkovat paní Pedrový, mojí manželce, která mi právě tohleto umožnila i tím, že doma pohlídá 20 dní moje dvě malé děti, takže jí tímhle hrozně moc děkuju a myslím, že jsem si lepší manželku ani maminku pro svoje děti nemohl přát. Díky moc. Taky už jsme konečně na ubytování a vypadá to tady docela dobře. Myslím si, že jsme to vychytali hodně pěkně. Pánek se jmenuje, nám tady připravil snídaní, Kovi prezentuje. Tady už si dáváme do nosu, všechno je to v ceně, což nás hodně potěšilo. A pro dnešek už to bude rozhodně všechno, zítra se těšte, zítra toho máme hodně. Zítra máme chodník slávy, co tam ještě máme, Martine? Ještě observatoř a Hollywood Hills. Dobré ráno, dneska je pátek 17.6. Už jsme tak nějak vyspalí a odpočatí. Teďko je asi 8 ráno, všichni jsme stávali asi ve 4. Aktuálně tady snídám housku s burákovým máslem, což je taková pravá americká snídaně, nebo aspoň tak přijde takový burákový máslo, že moc u nás v Čechách jako není.
A dneska nás čeká ještě přejezd na další jako místo, kde budeme spát už teďkon, nebo kde už budeme ubytovaný po celou dobu v LA. Tady jsme byli jenom jednu noc. A je to asi hodinový přejezd, ale potom nás čekají dneska hustý věci, protože chceme zajet do Hollywoodu, do Beverly Hills, tuším na chodník slávy, doufám. A pravděpodobně asi ještě Griffin Observatory, ale to ještě nevím. Nevím, jak to dneska stihnem, ten program ještě nemáme přesně naplánovaný. A jinak s vámi jsem se šel tady projít, protože když se podíváte, tak mě tady to připomíná fakt takovou tu typickou americkou prostě ulici. Nemám celou hubu od buráku, nemá šo. Ale vidíte to? To je mega tohle. Ty baráčky tady. Super. Tak jo, my už jsme dorazili sem na naše druhé ubytování. Měl by to být tady ten tmavý barák, teda aspoň doufáme. Akorát, že jsme přijeli ještě hodně brzo, takže nás tam nepustí, máme ještě asi hodinu a půl čas. Takže se teďkon kluci všichni tady mažou, Martin ten si namazal i brýle, já jsem si namazal i hlavu. A vyrážíme, kam vyrážíme? Na jídlo nějaký, že jo? Vyrážíme na jídlo a potom k řece. Pokud jste někdy hráli GTAčko, nebo jste aspoň viděli nějaký video z toho, tak vám rozhodně bude povědomá tady ta věc, která tady v LA je v podstatě na každém rohu a je to takový ten klasický tunel, kde je uprostřed voda a mohli jste to vidět i v několika filmech, teď jsme se zrovna o tom zase bavili. Pro mě asi nejvýznamnější film, kde je takováhle věc vidět, je film Drive s Ryanem Goslingem. A nebo třeba film Pomáda, kde v něčem podobném jakoby závodili. Tak už jsme tady zpátky z našeho výletu a máme opět další problém. Náš výlet zatím doprází jenom samé komplikace a problémy. Nevím, jestli jsem vám to už říkal, ale tady ten frajer, tady ten zamávej. Si zapomněl řidičák. No, takže takhle, tady jsem jenom, nejenom řidičák, ale i občankovou kartičku pojišťovny. A nejvtipnější, že jsem to nechal ve skeneru, když jsem si dělal kopie, takže já mám kopie, které jsou k ničemu, ale nemám originály, jsou přesně tak. Jsou doma, nebo už jsem někde na cestě, mám všechno na cestě. Výborná maminka mi to poslala za dvojku. Za 2000. Za 2000 to jsem pošle. Aby ho mohl řídit, protože já bych to tady asi nezvládnul, protože ale i teďkon to tady dám sám, ale potom až pojedeme do Vegas a San Francisco, tak to bude docela dlouhý. Ale každopádně teďko nemáme klíče tady odsaď a my už bychom fakt hodně tam chtěli. Máme, už jdem dovnitř, oh yeah, jdem dovnitř, nice, tak dobrý, vyřešeno. Právě vyrážíme na jedno asi z nejikoničtějších míst celého LA a to je Beverly Hills. Jsme tady, jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme asi dobrých 20 minut, možná půl hodiny po Hollywood Boulevard a moc zatím nenacházíme hvězdy, který bychom znali, ale teď už tady začíná být docela hustý, tak uvidíme. Je tady třeba Daniela Radcliffe. Daniela Radcliffe, Harry Potter. Hustě, Martin si dupnul na Donalda Trumpa. Tak to máme. Chodník slávy za náma a my už konečně míříme do Beverly Hills. Tak právě jsme v Beverly Hills a směřujeme na asi nejslavnější ulici, nebo podle mě nejvíc takovou top ulici, která tady je, a to je Rodeo Drive. Hauzi, koupíš si tam něco? Já myslím, že hotel si tam koupíme. Hotel si tam. Já bych strašně udělal kancelář. Jo, tak dáme, uděláme na Rodeo Drive nějaký kancelář. Tak si tady chodíme po Rodeo Drive a najednou... Ty kráso, čau! Ničeho nic, Jirka Krátory, co tady děláš? Čau, já jsem si byl koupit vodu tamhle, jo, aha, tak jo. Proč? Vodu Louis Vuitton. No, co vy tady? Jsme tady na dovolení. Ty kráso, my se nepotkáme v Česku a tady, jo, to je paráda. Tak jo, už jsme dorazili na ubytování a myslím si, že všichni vypadáme celkem unaveně, takže už si dáme tady takový jenom chill, větírko.
Koupili jsme nějaký pivo. Já si hledám cestu domů. Aha. Já chci vypadat unaveně. Martin někde lítá, snad někdy dorazí. Každopádně pro dnešek už to bude všechno, byl to mega náročný den, ale hrozně jsme si užili a zítra nás čeká toho zase hrozně moc, takže se můžete těšit na další video. Počkej, se nosí duchně. Takový naslávný, ale dobrý. Docela. Taky je to naše, tam to ukradli.